Zdravím vás všechny, jsem tady opět s nějakýma odbornýma tipama, jak by mohla dopadnout v úterý Liga mistrů. Asi nezačnu ničím jiným než Plzeň Inter Milan. Tady si myslím, že může být krásný kurz na jedna kříž, to znamená neprohru Plzně. Co si budeme vykládat, věřím tomu, že Plzeň v domácím prostředí využije, nechci říct nejslabšího soupeře, ale v uvozovkách možná asi papírově, jo? Takže věřím, že Inter zaskočí a neprohrají. Krásný zápas Bayern Barcelona, tady si troufnu říct, že by mohla být remíza a padne hodně gólů, takže typu třeba 2-2. Pak je tady Leverkusen Atletico Madrid, pojďme zafandit našim klukům, už konečně taky našim dvou klukům českým v tomhle zápase a tady typu, že by mohli vyhrát, takže Leverkusen Atletico Madrid 1. Mějte se krásně, ahoj.